Ahoj, já jsem Anet a dnes bych se s vámi ráda podívala do pekla, protože se pokusíme uzavřít smlouvu s Diablem. Já nevím, jestli znáte autora Matuše Kotryho, který eh, už před několika lety udělal poměrně dnes už slavnou hru Alchymisté, která pracovala s velmi originálním mechanismem dedukce toho, jaké složení mají různé alchymistické lektvary. A od té doby, co alchymisté vyšli, se čekalo vlastně na další hru, kterou Matouš udělá, protože on má právě ty hry vždycky takové jako pěkně tématické a právě s něčím originálním. A proto od smlouvy s Ďáblem přirozeně spousta hráčů měla nebo má vysoká očekávání. Já vám obecně doporučuji od her očekávání žádná nemít, protože já osobně to mám tak, že vždycky, když se na nějakou hru hrozně těším, bývám pak hrozně zklamaná, protože prostě ona je třeba dobrá, ale ne úplně tolik, jak jsem si představovala. Neříkám, že to je případ smlouvy s Ďáblem, jenom jsem vám chtěla trošku jako doporučit, jak třeba nazírat na hry, aby vás potom mohli více bavit a... Teď už si pověsme jen, že jsem měla hru možnost si zahrát čtyřikrát ve čtyřech hráčích, očividně v jiném počtu hrát ani nejde, a že jsem ji dostala od Mindoku, abych pro vás mohla natočit tohle video. Tak se pojďme podívat opravdu ve stručnosti, jak se hra hraje, protože kdybych vám chtěla vysvětlit plná pravidla, tak bychom tady byli půl až tři čtvrtě hodiny. Protože hra zabírá na stole opravdu spoustu místa, tak se mi sem rozhodně nevešla celá, takže si ji budeme ukazovat po částech a já pojedu při vysvětlování podle téhle lama kartičky, protože každé kolo má 6, respektive až 8 fází. Nicméně, každé kolo začíná produkcí a každý z hráčů má k sobě přilehlou jednu ze čtyř výsečí na hráčské desce a na ní má právě naznačené, co bude v každém kole produkovat. Tady bych produkovala sklo, obilý kámen a dvě mince. Do druhého kola by se to takhle pootočilo, tady vidíme druhé kolo a už produkuju jiné suroviny. V průběhu hry se to dá nějakým způsobem i vylepšit, že neprodukuju třeba jednu surovinu daného typu, ale dvě plus nějakou minci navíc. A byť se to zdá jako málo, tak v téhle hře, jestli máte jednu surovinu, nebo dvě, to je jako seca Rozdíl. Druhá fáze je fáze hraní karet, přičemž karty tady máme dvou typů. Já jsem řekla hraní, ale spíš jsem měla říct dobírání. Jednak tady máme karty budov, které hráči na začátku draftují, dostanete vždy čtyři, dvě pošlete dál, dvě si necháte a potom v následujících fázích je můžete stavět. A důležité je, že ty karty vždycky mají nějakou barvu, vy se snažíte v průběhu hry sbírat se ty barev a nějaký efekt. Ten se může uplatňovat buď automaticky v nějaké fázi, nebo vám může dávat nějakou produkční možnost, třeba výměny surovin. Jiné, nebo nějaké okamžité efekty. A vždycky budovy mají i body, a je to vlastně hlavní zdroj bodů v průběhu hry. Skvělé také je, že vy ty budovy vždycky chcete stavět všechny. Je to opravdu tak navržené, že prostě dostanete čtyři budovy. Všechny se vám líbí, ale dvě musíte poslat dál. A od jiného hráče vám zase dvě přijdou. A ty se vám taky líbí, ale nemáte zdroje na to, abyste to všechno postavili. Ty musíte nějakým způsobem získat, ale nebude jich nikdy mnoho. No a další typ karet, tak jsou karty událostí, které jsou poměrně vtipné, tematické. Vždycky mají dvě strany, hodnou, zlou. Vy si ve hře vybíráte, kterou stranu chcete hrát. Podle toho, co se vám více hodí, tak vždycky buď ztrácíte, nebo získáváte reputaci. Například tady máme vzdělání, kdy většina našich obyvatel je nevzdělaná a negramotná. Máte možnost rozhodnout, co s tím uděláme. To znamená, ta horší možnost je, že pošlete je kácet stromy, protože vzdělání je ztráta času, za což třeba ztratíte reputaci na této stupnici, byste takhle klesli dolů. No nebo se můžete rozhodnout pro tu lepší stranu, to znamená vyučit je, protože z dostatku profesionálů budou mít užitek všichni. A pokud provedete v tom kole nějakou akci, tak se vám ta reputace zase tady takhle pěkně zvýší. No a poté, co takhle všichni získají karty, tak nastává ta nejoriginálnější fáze hry, což je obchod. K obchodu potřebuje každý hráč vlastně takovouhle truhlu. Každý ji dostane už na začátku hry. A ty truhly se liší svým obsahem. Já tady takhle nějaké otevřu. Tak, tohle by byla truhla kultisty, tady jsou vždycky takhle naznačené žetony a on se liší vždycky obsah těch truhliček. Kultista je takový hmm, jako ještě na půl člověk, který ale už se pomalu stává přisluhovačem ďábla. Má dvě části duše, ale ta jeho duše je skažená, jsou tam ty díky. A má do začátku i pár nějakých surovin. Ty žolíky tam jsou jenom proto, aby všechny truhly byly na začátku podobně plné. A nebylo to tak, že třeba některým hráčům trvá vyndat uh, suroviny z té truhličky delší dobu. Tady máme smrtelníka. Smrtelník má duši ještě celou, skládá se ze tří částí, ale jinak vidíte, že je totálně na mizině. Nemá ani korunu. A teď bych potřebovala najít ještě tady je druhý smrtelník, ďábla. Ďábel, vidíte, že toho má mraky. Mraky peněz, mraky surovin nemá ale duši, logicky. A pokud jste se všimli, tak právě tady v těch částech se vlastně liší, co ve fázi obchodu mohou různí hráči poptávat. Takže vlastně to, za jakou hrajete postavu, tak jednak ovlivňuje, s jakými surovinami začínáte na začátku hry. Druhá, to ovlivňuje, jak může ve vaším případě fungovat obchod, protože třeba smrtelník může prodávat věci jenom za peníze, ďábel jenom za duše, a když si najdu ještě toho kultistu, tak ten tam má takovou směs, to znamená, ten se může snažit získávat i duše, i peníze. No a ono ještě ty role se liší i v tom, vůbec o co se snaží hráči v průběhu hry. Protože právě smrtelník jako... Na jednu stranu se snaží získat suroviny, aby mohl stavit budovy, ale nechce se moc vzdávat té své duše, protože přece jako je počestný, duši potřebuje. No ale ďábel, ten žádnou duši nemá a chce ty duše těch smrtelníků, takže ten nabízí suroviny plnými hrstmi a snaží se nějaké ty duše získat. Kultista to má tak na půl cesty. No a právě třetí fáze každého kola je obchod. Kdy hráči nabídnou něco, Duše se nedá nabízet mimochodem, tu můžete maximálně potom jako vyměnit, když vám někdo něco nabídne. Takže prostě každý naplní skrytě tu svoji truhličku tím, co chce nabídnout, takže já byl by sem dal část těch surovin a bude by poptávat jednu nebo třeba dvě duše, to záleží na něm. A tu truhličku takhle všichni zavřou, dají se na hromádku ty truhly, pak se zamíchají a potom přichází na řadu mobilní aplikace, která rozlosuje podle QR kódů, které jsou na zadní straně těch truhliček, která ta truhla se dá kterému hráči. Je tam určitý algoritmus, aby prostě vaše truhla s vaší nabídkou se nedostala zase k vám. A takhle se to provede dvakrát. A teprve potom se ty truhly vrátí původním majitelům. To znamená, můžete takhle vyobchodovat nějaké suroviny po případě části duše. A jak jsem říkala, řídí to ta mobilní aplikace, ale vlastně je to rychlé, že vy takhle jenom jako přikládáte ze zhora na telefon ty uh, obálky postupně a tam vždycky vyskočí barva, jakému hráči to máte dát. Takže... Není tady to využití aplikace nějak masivní. No a poté, co proběhne ten obchod, tak nastává ta nejdelší, nejvýznamnější fáze celé hry, a to jsou akce. Abych vám mohla ukázat, jak fungují akce, tak si tady teďka musím postavit svůj hrad. Tak mi dejte chviličku. už se mi to podařilo. Ukážu vám, jak ten hrad vypadá zvenku. Vždycky jsou tam namalované v barvě hráče nějaké obrázky. Pak je tam střížka, pak je tam místo pro plánování akcí. Teď doufám, že mi to nespadne. Máte tam přehled, jaké suroviny se dají v průběhu hry nakupovat, co se boduje na konci hry. A v té spodní části tam máte prostě jenom jako schovávačku všech svých zdrojů, obálek, rolí, aby prostě ostatní hráči neviděli, kdo jste. Tak já si teďka tu horní střížku sundám, aby tam bylo dobře vidět, protože právě ve fázi akcí hráči za tou střížkou skrytě plánují, co chtějí v té dané uh, fázi dělat za akce. Každý hráč má čtyři akční disky, ty jsou naskládané takhle tady, přičemž použití prvních dvou disků je vždy zadarmo, ty další už se musí platit obilím. No a jak jsem říkala, tak vy vždycky máte k dispozici kartu nějaké té události, takže se rozhodnete, který její efekt chcete vyhodnotit, jestli ten zlý nebo ten hodný. A potom máte nějaké ty budovy. Takže si naplánujete, že třeba chcete v daném kole stavět dvě budovy. Abyste to mohli udělat, musíte na ta stavící políčka přiřadit ty dva čudlíky. Případně, kdybyste už měli postavené nějaké z těch produkčních budov, to jsou ty s těmi sekirkami, tak se můžete dávat čuflíky a ty produkční budovy si aktivovat. V každém kole můžete aktivovat maximálně dvě, ale ono upřímně jako budete rádi, když se vám podaří aktivovat třeba aspoň jedna nějaká, protože uh, to obilí je je to jako někdy docela drahá věc, no a nebo si můžete najímat ještě nějaké specialisty, ale k tomu se dostanu za chviličku. Takhle to všichni skrytě naplánují a poté dají pryč ty střížky a začnou ty akce vyhodnocovat. Tady je naznačená taková stužka, po které vy vlastně vyhodnocujete ty své akce. To znamená, kdybyste měli naplánovanou zlou událost, tak ji vyhodnotíte. Potom aktivujete svoje až dvě produkční budovy, potom postavíte budovy, přičemž vždycky tady je daná cena, co musíte zaplatit ze svých zdrojů, přičemž kdykoliv v průběhu hry si zmíte vzít úvěr, to já ukážu za chviličku, a tu budovu teda postavíte, případně můžete najímat nějaké ty specialisty, k těm se taky dostanou, zaplatíte za nějaké ty případné dražší uh, akční disky a pak můžete získat privilegia. Já si ten hradám teďka stranou, abych mohla vysvětlovat ty další věci. Jak jsem říkala, tak další možnost, co můžete dělat ve hře, je brát si půjčky. Mně se tady teď trošičku propadly ty kostičky, ale každý hráč má takovéhle počítadlo půjček. Můžete si jich v průběhu hry vzít až 10, ale není dobrý jít úplně na to maximum. Jsou za to jednak záporné body, jednak dostáváte i nějaké postihy. A vy si vezmete prostě, když chcete, nějakou půjčku, za to můžete nakupovat suroviny a po fázi akcí, když všichni hráči postaví ty budovy a tak dále, je fáze úroků, protože podle toho, kolik máte půjčeno peněz, dejme tomu, že pět, tady tou druhou kostičkou budete pobíhat kolem dokola, za těch pět bych udělala raz, dva, tři, čtyři, pět posunů a tolikrát, kolik přejedu tady tu šipičku, no tak se mi posune ten můj luch. Jo, no, prostě musím jakoby, platit vyšší úroky, nedá se nic dělat. No, a poté nastává fáze vyhodnocení reputace, kdy právě v průběhu těch akcí, nebo třeba i na základě toho, jaké máte budovy, hráči získávají nebo ztrácí reputaci, a poté se vyhodnotí, kdo je na dané stupnici nejvíce nahoře, kdo je nejvíce dole, já tady ty barvy dalších hráčů nemám. A ten získá buď andělská nebo ďábelská křídla, která se umistují na hrací desku. A když získáte někdy v průběhu hry tři andělská křídla, máte odpustek. Když tři ďábelská, dostanete hosta do domu, který vám dá minus 4 body, pokud se mu nějak nevyhnete. No a poté... buď bude pokračovat další kolo, a nebo může nastat fáze honu na čarodějnice, případně inkvizice. Hon na čarodějnice je o tom, že hráči můžou typovat, kdo už zaprodal svou duši, nebo kdo nemá celistvou duši, lépe řečeno. Protože každý hráč si může vzít do ruky jeden z takovýchhle barevných kroužků a když se potom třeba dva hráči shodnou a budou typovat aspoň dva, že zelený hráč nemá tu duši celistvou, tak on potom musí buď ukázat tři části své duše, anebo se přiznat, že teda nemá, dostane za to nějaký postih, případně před sebe dostane ještě figurku rozhuřeného davu, která nic nedělá, ale je vtipná. Já vám ho teďka ukazuju zády, teď vám ho ukážu ještě ze předu. Tak a pak je ještě ve třetím a pátém kole fáze Inkvizice, která je docela zlá. Jednak se hráči můžou tomu nejprve snažit jako nějak trošku na pomoc, aby je inkvizice nepostihla tolik. Poté můžou typovat, kdo je ďábel, kdo je kultista, protože dávají tady do těch koleček právě zase takové jako žetonky, aby ty uh, typy označili, že právě typují třeba, že zelený je ďábel, modrý je kultista. Ty typy se skrytě vloží zase do těch obálek, aby se nevědělo samozřejmě, kdo co typoval, protože třeba dňábel nemůže typovat nikoho. Jo? Je to ďábel, tak těžko bude typovat ďábla. Nedá se to tam takhle zmást. Obálky se zase tou aplikací rozmíchají, pak se všechny odevřou, vyhodnotí se ty typy zase. Jsou za to nějaké postihy nebo výhody, když typnete správně, špatně. No a potom úplně na konci tady té fáze přichází inkvizitoři. Je to jenom ve třetím a pátém kole. Tady vedle uh, centrální desky máme v tuhle chvíli otočené jenom tři inkvizitory, já to takhle oddálím. Podle toho, jak je ďábel dobrý ve hře, jich může být klidně až šest. A funguje to tak, že vy musíte, když nastane ta inkvizice, každému z těch inkvizitorů ukázat buď část tvé duše, nebo klidně i cizí, když jste ďábel už se nějakou získali, nebo mu ukážete ten odpustek, co jste si mohli pořídit za ta andělská křidelka, No, a když nemáte, tak prostě něco ztratíte. Takže třeba tady Asketa by po vás chtěl zaplatit tři různé suroviny, nebo za každou, kterou nezaplatíte, ztratíte dva body, a tak dále, a tak dále. Takže jako na tohle se potřebujete chystat, abyste buď měli na zaplacení, nebo jste měli ty odpustky, nebo jste měli dost těch duší, což tak jako vyvažujete, protože třeba smrtelník na začátku má tu duši celistvou, má tři díly, ale zase potřebuje vyměnit za nějaké ty suroviny, takže ji jako prodává tomu ďáblovi a musí se to tam vyvažovat, není to úplně jednoduché před tou inkvizicí obstát. Ve hře je toho ještě spousta, ale pojďme se podívat na to, jak se mi hra líbila. Smlouva s ďáblem je rozhodně náročná hráčská hra. Přestože když do ní proniknete, tak ona potom vlastně jako až tak složitá není. Přestože pořád jako jde o hráčskou hru. Ale ten první průnik do pravidel opravdu dá zabrat, protože pravidla sice jako jsou intuitivní poměrně, ale přece jenom některé ty mechanismy jste v jiných hrách ještě nemohli vidět, protože jsou pro tuhle hru unikátní, takže je budete muset pochopit úplně od začátku. A navíc těch pravidel je jako celkově hodně, protože hra se hraje na pět kol, každé má trošku jinou strukturu a vy musíte pochopit všechny ty fáze. Nicméně pravidla jako taková jsou napsaná velmi přehledně, srozumitelně, jsou i, jak to u Czech Games Edition bývá, takovým jako vtipným způsobem protknutá a navázaná na to téma právě smlouvy s dňáblem, takže tady si určitě nemám na co stěžovat. A když se podíváme na hratelnost hry, tak já zatím nechám stranou ten obchod, jo? což je ten nejunikátnější mechanismus na celé té hře. Ale když se podíváme na ten zbytek, tak se vlastně jedná o úplně normální eurohru. A je potřeba k té hře tak přistupovat a právě nemít nějaká ta super vysoká očekávání, jak jsem říkala už na začátku. Protože to hlavní, co budete většinu hry dělat, je, že se budete snažit o co nejlepší resource management alias. Co nejlepší hm, způsob získávání a potom co nejefektivnějšího utrácení různých zdrojů, ať už mincí nebo nějakých základních, po případě vylepšených surovin. Budete se za ně snažit stavit budovy a to tak, abyste na konci hry prostě dostali co nejvíce vítězných bodů. Zároveň ty budovy vám můžou vytvořit nějaký engine, nějaká kombíčka, to znamená, postavíte si jednu budovu, ta vám umožní efektivněji postavit nějakou další, ta vám umožní třeba lépe produkovat ty suroviny a a teď mi došlo, že jak to říkám, tak to možná zní jako taková hra o hojnosti, jak právě budete mít spoustu těch budov, spoustu těch komp, spoustu těch surovin, ale Smlouva s džáblem je chudá hra. Ta je právě jako docela hodně utažená a přiškrcená z hlediska těch zdrojů. Vy budete se pořád cítit jako, že na nic nemáte. Nemáte na to, abyste postavili obyčejné dvě budovy, což je to maximum, co můžete za tak postavit. A když se vám to fakt povede a ty dvě postavíte, tak to bude úplně svátek, že jste na to ty suroviny někde získali. S tím je určitě potřeba počítat. A já mám třeba upřímně radši hry, které mi dávají trošku větší tu volnost, než že bych musela opravdu jako dopočítávat přesně každou minci, každou surovinu, co se mi ještě vyplatí, co nevyplatí. Tak prostě já si tak radši vyberu, hele, tohle všechno mám, tak co s tím můžu dělat? Ne, ve smlouvě s dňáblem je to, skoro nic nemám, tak co s tím uděláme? <laughs> Ale pojďme se už konečně posunout k tomu, proč to vlastně v té hře je takhle uškrcené. Je to z toho důvodu, aby to podporovalo právě obchod mezi hráči, což je ten nejoriginálnější mechanismus na celé té hře. Protože tím, že každý z hráčů zastupuje jinou roli, má na začátku k dispozici jiný počet zdrojů, a to jak z hlediska typů, tak vůbec z hlediska toho množství, tak právě jako vy tím, že nic nemáte, jste do toho obchodu v podstatě nuceni. A jako smrtelník, který nemá v podstatě nic, kromě té své prosté duše, tak Neodoláte, když vám ten ďábel nabídne spoustu surovin a spoustu peněz a tu duši prostě vyměníte, zaprodáte, protože vy to potřebujete a bez těch surovin ty budovy nepostavíte. No a ten ďábel, který sice jako toho má dost, tak ale zase se s vámi klidně rád rozdělí, protože on zase potřebuje ty dušičky. Slyšela jsem od části hráčů, ne tedy jako mých spoluhráčů, ale od ostatních lidí, u kterých vím, že tu hru hráli, že podle nich ten obchod třeba úplně dobře nefunguje. Že se jim dělo, že hráči si mezi sebou posílali prázdné truhličky, nic vyměňovat nechtěli. Může se to stát. Zrovna včera jsme třeba hráli party, kdy já všechny suroviny, co jsem měla, jako smrtelník ze své produkce, tak jsem mi prostě potřebovala na stavbu těch svých budov. Jo, potřebovala bych i nějaké další, ale prostě jsem nechtěla nic nabízet v tom obchodu, takže jsem prostě tam vložila vždycky prázdnou truhličku. Ještě kamarád to tak jako komentoval. Jako uvědomuje si tady někdo, že takhle se ten obchod nedělá, protože vy se nemůžete jako konkrétně zeptat na žádnou otázku, aby se nepoznalo, kdo má jakou roli. Ale uh, já jsem prostě ty suroviny fakt potřebovala a pak jsem jenom jako doufala, že někdo třeba nabídne něco, kde bych jako získala výhodnější nabídku od hráče, než třeba kdybych měla nakupovat něco z trhu, což se mi potom i podařilo. Ale důležité je, že já si nemyslím, že ve chvíli, kdy ten obchod mezi hráči nebude probíhat, jo, dejme tomu, když všichni pošlou nabídku a nikdo to prostě nepřijme. Tak já si nemyslím, že by to tu hru rozbíjelo. Ta hra je tím jiná, protože v podstatě se z toho stane opravdu to relativně obyčejné euro, kdy každý hráč má jiný počet zdrojů, ale on je taky za něco jiného bodovaný potom každý ten hráč a musí se prostě s těmi zdroji, co má, protože od jiných teda hráčů si žádné nevyobchoduje, snažit jako co nejlépe vypořádat s tou svojí situací a vytvořit prostě z toho svého engineu co nejvíce vítězných bodů. Takže jako já s tím nesouhlasím, že ten obchod může tu hru rozbíjet ve chvíli, kdy třeba neprobíhá. Ne, tu hru to promění, ale za mě to pořád funguje. A ještě jsem chtěla zmínit další věc a to, že jsem slyšela, že proč tam jako vůbec jsou ty role, teď na tom přece nezáleží, jestli se odhalí třeba už ve třetím kole, kdo je ďábel, kdo je kultista, pak už se to ví, tak ta hra je tím zase zkažená. Hmm, za mě ne. Je k tomu potřeba přistupovat opravdu tak, že je to eurohra. Vím, že to říkám už po několikáté, ale prostě ve chvíli, kdy se odhalí, kdo má jakou roli, tak jako reálně to znamená, že ten dotyčný člověk třeba ztratí trochu reputace, tím pádem trošku bodů nebo něco takového. Ale. Ta hra pak dál funguje, jenom prostě víte, kdo je ďábel, kdo je kultista, takže se tam jako vytratí trošku takové to napětí, protože do té doby, než se to odhalí, tak vy můžete tak jako spekulovat a když jste třeba ďábel, tak samozřejmě fur říkáte, tady ten je určitě ďábel, podívejte, co má budov a snažíte se, se to tak jako hodit na někoho jiného, to už všichni jako přikivují, protože vědí, že oni třeba ten ďábel nejsou a tak jako koukají. Samozřejmě ďábel se bude bránit a říkat, no ne, ty když mě obvinuješ, ty určitě seš ten ďábel. A jo, je to prostě takový uh, jako vtipný, uh, napínavý, že se to neví, ale když se to odhalí, tak tu hru to vlastně jako nijak nepromění. Jediné, co zmizí tam ten prvek toho napětí, jo, ale hra se tím určitě nějak nerozbije. Tak a já se k tím mechanismům možná ještě jako za chviličku vrátím, ale pojďme se už přesunout k míře náhody, která tady vlastně jako jenom na tom začátku, v tom, jakou dostanete roli, ale pak už je tady náhody relativně málo, protože třeba hráči si v každém kole draftují, posílají a vybírají ty karty budov nebo dostávají události, ale ono vlastně vždycky, se do hry dostanou jako všechny ty karty těch budov. Rozdílí se mezi všechny ty hráče, takže náhoda je jako hlavně v tom, že vám ty budovy přijdou třeba jako po každé jiné, jo, byť v té hře budou všechny, ale po každé jiné a v kombinaci s tím, jakou právě máte tu roli, tak se vám to buď jako na sebe dobře padne nebo nedobře padne, ale celkově tady té náhody moc uh, není. A interakce mezi hráči je tady daná přesně jenom tím, co jsem teď řekla, to znamená tím draftem karet budov vždycky na začátku kola a pak právě tím zmiňovaným obchodem. Plynulost hry je za mě jako překvapivě fajn, protože Spoustu věcí můžou hráči dělat simultánně. Všichni naraz plánují ty tahy, což je taková vždycky jako nejzdlouhavější část a pak musíte teda chviličku počkat, než to jako doplánuje i ten poslední, který to zrovna zdržuje. Včera jsem to byla já, za což se své herní skupině omlouvám, ale... Jako tím, že je fakt všichni naraz a vlastně jako to hlavní, co potom trvá delší dobu, je když se ty akce vyhodnocují, že teda počkáte, než si to jako každý postupně vyhodnotí, ale je třeba počítat, že ty první hry vám budou trvat tři hodiny. Jo, já jsem to takhle měla jako několik těch prvních her, protože jsem vždycky hrála jako s novými hráči, ale včera už jsme to hráli jako všichni, kdo jsme to hru nějak znali a stáhli jsme to na dvě až 4 hodiny. Jo, takže to už mi přijde takové rozumnější. A jako taky maloučko si můžete říct, že zdržuje ten obchod, protože skenujete ty obálky, mícháte je, rozdáváte je, pak těm hráčům, ale Součást, je to součást té hry, musíte s tím takhle počítat a mě to v té hře nijak nevadí. Potom se pojďme podívat na téma a tady já musím jako jásat, plesat pět ody, protože takhle pěkně provázané téma v eurohře už jsem dlouhou dobu neviděla. Právě ta asymetričnost těch rolí, že když jste ďábel, máte toho spousty a pokoušíte ty lidi, aby s vámi vyměnili tu duši. Naopak jako smrtelník jste úplně totálně chudí a, a přemýšlíte, jestli teda tu duši zaprodat. Kultista, ten naopak tu svoji zkaženou duši se snaží tomu ďáblovi nadspat a zbavit se jí a ne vždycky teda samozřejmě, jo, ale ve většině případů to pro něj může být výhodné, ne vždycky. A i ty budovy, právě třeba tam máte nějakou jako hernu nebo kasíno a ty vám snižují vaši reputaci a počestnost a pak se jako více přibližujete tomu peklu nebo naopak postavíte chrám nebo nějakou... Uh, co nějaké oltáře a to vám zase jako zvýší tu vaši počestnost, zbožnost a budete odměněni, dostanete odpustek a, a pak ve třetím pátém kole přichází ty inkvizitoři a ty vám to prostě dají, buď jim zaplatíte, nebo jim teda ukážete jak jste počestní, ukážete jim tu duši nebo ten odpustek a oni teda jako řeknou dobře, dobře odejdou ale, ale když neukážete, tak prostě tu máš a stracíte spousty bodů, co včera zrovna jsem prodávala duši až příliš a pak se mi to na konci u těch inkvizitorů těžce nevyplatilo, ale skončila jsem předposlední, takže ještě to mohlo být i horší. Takže jako za téma za mě rozhodně pochvala. Co se týče znovuhratelnosti, tak já jsem říkala, že třeba ty jako budovy přijdou do hry vždycky všechny, ale Jednak tohle není hra, kterou prostě budete hrát každý týden, protože ne každý týden se ženete čtyři lidi. Ne každý týden budete mít tolik času. Ne každý týden budete chtít hrát vlastně takhle jako emočně náročnou hru, protože mě to vlastně jako trochu stresuje, jak tam jsou ty různé role. Jo, obzvlášť třeba, když jsem ten ďábel, tak právě se tak jako pořád tvářit, že nejsem a, a svalovat tu vinu na někoho jiného, pak mě stresuje, že co, když se na to přijde... Jo, ono se mi reálně nic nestane, ztratím prostě trochu reputace a pár bodů, ale, ale prostě mě to stresuje. Já jsem obecně taková jako stresařka v různých životních situacích, takže i tady mě to jako drobně trápí. Ale právě jako ta kombinace, jednak toho, že tu hru nebudete hrát příliš často, a druhá k právě toho, že po každé dostanete jiné budovy, jinou roli, tím pádem i jiné zdroje, budete hrát uh, jakoby v jiném pořadí na tahu, takže vůbec do hry dostanete různé počáteční suroviny. Můžou vám přijít jako v jiném pořadí ty události, tak ta hra se proměňuje. Jo, rozhodně jako na několik x zahrání je, ale jako fakt nedokážu říct, kolikrát byste ji museli hrát, aby se vám ohrála. Říkám, já jsem ji hrála čtyřikrát a jako rozhodně ještě vůbec nemám pocit, že bych pronikla do toho, jak za jako kteroukoliv z těch rolí hrát. Já jsem hrála dvakrát ďábla, dvakrát za smrtelníka. A prostě netuším, jak je za toho ďábla nejlepší hrát a jak za toho smrtelníka je nejlepší hrát. Takže jako prostoru pro objevování je tam pro mě ještě určitě hodně. No a když se podíváme na komponenty, tak to je takové to jako klasické CGE. Rozhodně pochvala za ty vůbec jako dvouvrstvé desky, které tam jsou, aby se vám nešoupaly třeba na ty žetony s reputací, když si drknete do stolu, to je paráda. Musím pochválit i vůbec jako tu nápaditost těch jednotlivých komponent, praktičnost těch jednotlivých komponent. Vůbec ty střechy, pod kterými máte schované všechny ty suroviny, jsou dostatečně velké, aby vám tam nikdo neviděl. Na té na vršku té, nebo ne střechy, na střeše té vaší budovy kartonové, tak bych to asi měla říkat, si plánujete ty akce, je tam suprově naznačená ta struktura toho, jak ty akce vyhodnocujete. Pak tam máte tu zástěnu, aby vám někdo teda neviděl do těch akcí ve chvíli, kdy to plánujete. Zavěšujete si do té budovy ta ocenění ve chvíli, kdy nazbíráte sety budov. To je prostě jako fakt úžasně prakticky vymyšlené. A i ten herní plán, kdy vám jako naskakují ty úroky, vy si tam počítáte, je to hrozně přehledné. To středové kolo, kdy se otáčí a produkujete na základní ty suroviny, tak je to hrozně složitá věc vždycky, aby hráči pochopili, jak se to teda pootočí a co oni budou vlastně produkovat. Ale je to fakt hrozně chytře vymyšlené, aby byl vlastně zajištěný jako balans toho, kdy hráči dostávají jaké suroviny, že někdy třeba dostávají ty jen ty základní a to vás nutí obchodovat s ostatními a získávat ty vzácné a naopak. Takže za tohle rozhodně pochvala. No a pak klasická výtka k tomu, že karty by mohly být z mnohem jako lepšího papíru, protože tím, že se ta hra vyrábí tady u nás v Čechách, aspoň myslím, tak to typicky u CGE bývá, tak ty karty nejsou tak kvalitní, jak známe třeba z jiných her. A taky insert klasicky ve hře žádný nenajdete, prostě je to prázdná krabice, plná obsahu, ale takový ten jako box na to uložení tam prostě žádný není. No a sečteno a podtrženo. Já smlouvě s Ďáblem dávám 8 hvězdiček. 8 hvězdiček pro mě totiž znamená jako opravdu dobré euro, které chci opakovaně hrát. Pak bych tady jako tu devátou přidala, protože ta hra je opravdu velmi originální v tom, jak obchoduje. Desátou bych přidala za to, že je tam neskutečně dobře navázané téma na ty herní mechanismy. Ale Jednu hvězdičku uberu za to, že je ta hra hodně přiškrcená a já právě jako nemám pocit, že si můžu dělat, co chci, ale můžu dělat právě jenom jako vždycky to, na co horko těžko našetřím. Ale jak jsem říkala, to tam musí být, protože bez toho by nefungoval ten obchod. Jenom já to v těch hrách zase úplně tolik nemusím. A pak se zase jako vrátím právě k té osmé hvězdičce, protože, jak jsem říkala, mě tam ty role trošičku stresují. Byť je to díky tomu napínavé, zábavné a zajímá vás na konci hry. Kdo teda byl ten ďábel, když jsme ho za celou dobu neuhádli? Nebo kdo teda byl ten kultista? A no, ty jsi byl smrtelník, jo, když jsi měl tolik zdrojů, jo, ty jsi zaprodal ty duše, no jasně. Tak to vás zajímá, ale mě to tam prostě stresuje, takže zůstaneme u těch osmi hvězdiček. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano. A pokud byste nás třeba chtěli s Kubrtem nějak podpořit, tak dole pod videem najdete dva odkazy, že kdybyste někdy nakupovali hry třeba na Imagu nebo na Tlama Games, tak udělejte to prosím přes některý z těch odkazů, protože vás to nebude stát vůbec nic navíc, ale nám za to přijdou drobná procenta na konto a pak si za ně můžeme nakupovat další hry. A nebo se můžete přidat k nám na Patreon, kdybyste nás chtěli podpořit opravdu i finanční částkou a nejenom zadarmo. Mějte se a smějte se a zase někdy. Ahoj.